Ahoj, člověci, nebudu se tady moc vykecávat, ale mám prostě chvíli času, než budu muset na vlak a chci ji nějak zabít, takže vzhledem k tomu, že mám rozdělané DIY, o kterém chci udělat video a aby to bylo hezky po pořádku, tak jsem se rozhodla, že si předtočím intro. Vyrobila jsem si už několik takových kravin, jako taška, rukavice, další rukavice. Rukavice, tahle ta rukavice, od tohoto vlastně mám video a chtěla jsem udělat druhou stejnou z druhé boty, ale nakonec z druhé boty právě dělám to, oč se podělím. A to bylo takhle. Šla jsem za matkou, mám nějaké hadry, nechci, že budu vyhazovat. Nechci, kočce do pelechu. Pásek, nové ucho na tašku, dobrý. A teď jsem něco odhrnula a pod tím byly velké kožené rukavice. Naprostá bomba, konečně opravdové kožené rukavice přes ruku. Ne jak tohle, navíc to je fake kůže, ale přes ruku. A prostě rukavice prostě dá jim nový život. Co mi na to maminka pověděla? Mně k ničemu nejsou, ale to jsou velké, to budeš mít k ničemu, jenomže mně už se v hlavě rýsoval skvostný plán. Ustříhat prsty, vyměnit podšívku, zápěstí sepnout přeskou. Takže takhle jsem to udělala. Hotová rukavice vypadá takto. Nespracovaná rukavice vypadá tak, to zatím jsem jenom odstříhala prsty. Jinak prostě je to volné, takže je to třeba stáhnutým páskem, který taky zajišťuje velmi hodně moc plusových bodů za estetiku, protože se mi to prostě sakra líbí. Tady v té mezeře, díky tomu, že se to stahuje páskem, tak jsem našila gumku, aby to drželo pohromadě. A nerozjíždělo se to. A u těch prstů je všitá velice příjemná bavlněná látka ze starých kalhot, které zároveň nejsou moc teplé, takže v těch rukavicích není zase úplně naopak těsno. Tadyhle, když si to sundám, toto je naprosto odporná stará látka z roku raz dva, takže prvním krokem bude tuto odpornou starou látku z roku raz dva vystříhat a vyhodit. Jo, to dělám v podstatě. Stačí to takhle odstříhnout, ono se to odlupuje, takže na těch okrajích, kde se to přidržuje té kůže, tak to prostě jenom odstříhám a sundám. To je vlastně celý tento krok. Přestože jsem to zúžila, tak tady je vidět ohyb, který není úplně nejlepší. Já už to předělávat nebudu, ale je to aspoň teďka, mám příležitost se redeemnout a na té druhé rukavici to neudělat. Tady na té straně já jsem to totiž zúžila, vystřihla jsem takhle kus, ale teď podle té levé rukavice, která je hotová, vidím, že jsem měla vystřihnout větší, takže přestože se to bude stahovat páskem, tak aby mi tam nepřekážel ten přebytečný materiál, tak to můžu ještě trochu ostřihnout, protože stejně když k tomu budu přišívat tu vnitřní látku, tak můžu rovnou sešít to, co teď rozstřihnu. Takže povedu teď nějaký takový, proč neostříš, to je jedno, popisu, co dělám. Nějaký řez nůžkama. V podstatě tady podél toho švu. Pro jistotu si to obleču, i když je to na ruby. Ale vidím, že asi tolik mi tady odstává, vzhledem k tomu, že to bude sešité tady, že bude našitá ta gumička, tak je to asi tolik. Takže já si teďka vezmu nůžky a zkusím to nějak odhadnout. Tohle spíš jako berte jako takové inspo, jednak já moc neumím dělat návody, aby se dali přesně následovat, ale taky já věci dělám tak strašně moc od oka,
že by to pravděpodobně nikomu nepomohlo. A tohle je stejně taková jednoduchá předělávka něčeho, která moc jako prostě toho nevyžaduje, aby člověk musel nutně mít u sebe návod. Spíš jen tak, jakože čumte, co jsem zase vyrobila. Tak a teď jsem to rozstřihla. A odstřihla jsem kus a když to mám obrácené na ruby, tak ono by to mohlo být i takhle, tak už je zevnitř docela příjemná, ale mně se strašně líbí tenhle materiál na dotek. A ta rukavice opravdu je velice příjemná. Jako je mnohem, mnohem lépe se mi to nosí, než právě ten návlek s těma třema třeskama, který jsem si udělala předtím. Právě díky tomu, že jsem si dala tu práci to podšít a předtím to tam mělo taky nějakou podšívku. To je asi kvůli chladu, což taky vlastně docela cením, protože to už si sundám. Protože i když tomu chybí prsty, tak je fajn mít trochu vrstvu. Ono taky jsem zjistila, že prsty můžou mít klidně holé konečky v zimě v případě, že mám opravdu hodně dobře zateplenou tady tu část. Ne, že vyloženě, že mi nemůžou začít mrznout, ale ono teplo přichází odsud, jako z těla. A pokud člověk prostě má navlečené ponožky a rukavice a přitom mu je de facto chladno na prostě trup a tak dále, tak se mu udělá na ty konce končetin, prostě se mu udělá zima, tak jako tak, jo. Takže já jsem ty meziprstní prostory ostři. Já jsem tady ty meziprstní prostory, kde zbývají takové ještě obdélníčky všít. To jsem nechala být, s tím se mi nechtělo dělat, ale jinak mi přišlo moc fajn to tady našít. A teďka přijde velká randomness, protože takhle já to prostě dělám. V podstatě, že tak, jak ta látka je, ona má nějaký takový náhodný tvar, jak jsem ji zrovna ustřihla. To je nohavice z nějakých bavlněných plus nějaký elastický něco, ale hlavně tam je cítit ta bavlna. Tak jak jsem ustřihla ty nohavice, tak to prostě je. To znamená, že já v podstatě hledám, kde ten tvar se může nějak zhodovat a když ho najdu, tak ho zkusím nějak přizpůsobit. Potom si všimnu, kde to končí a kde mají ty rukavice nějaké ty svoje původní švy. Tam to ustřihnu, to znamená, když já tady začnu, tak to třeba ustřihnu takto. Pak si představím, že to pokračuje nějak sem. Tak si třeba řeknu, aha, takže to půjde tak. Tady přibude nějaký další obdélníček, který s tímto budu muset sešít. Jo, v podstatě já začnu tím největším možným kusem. A tam, kde chybí, třeba na těch prstech, tak já to přidávám. Moc se s tím neseru, aby to mělo přesný tvar toho střihu té rukavice, prostě z toho důvodu, že se mi nechce měřit, dělám to od oka. Úplně moc bych to nedoporučovala, ale doporučit to můžu, protože v podstatě celou dobu s tím interaguju a celou dobu si to přiměřuju. A dokud ten vnitřek nebude nějak o hodně užší než ta vnější rukavice, aby to vypadalo, že se do toho vlezu a pak jsem zjistila, že se do toho nevlezu. Pokud to bude přirozeně takhle, když to ohýbám, následovat ten tvar a nemuset se roztahovat, nebo naopak, aby mi tady nějaký velký přehyb nevlál, tak to bude v pohodě. Jen pro připomenutí, toto je ta hotová rukavice. Z vnější strany je přeska a tudy jde ten pásek. S tou, co jsem rozpracovala tady do videa, jsem od té doby pokročila tak, že už jsem našla veškerou tu látku. Nevypadá to vůbec pěkně, ale důležitá je tady funkčnost. Tohle, jak všichni naprosto správně chápete, je rubová strana. Tady jsem to zašila.
Takže teď bude na čase to obrátit na ruby, ale ještě než na to dojde, tak chci přišít ty gumičky, které jsem vzala tady od pásku od čelovky. Já nemám tak velkou hlavu, takže by to mělo být v pohodě. Takže co ještě budu muset udělat je, že to tady zapošiju, tak jako je to na tom druhém konci, aby ten pásek nadále správně fungoval. Takže tady jsem trochu ukradla. Tady ty dvě nemusím sešívat dohromady, hlavně, že to bude pružit tady v té mezeře. Nějaké šití jsem tady se rozhodla nedávat, jednak prostě nejsem takový člověk, který by pod kamerou na stejném místě seděl a šil pokaždé, co by se k tomu vracel. Ráda si to nosím k televizi, pak si to zase nosím zpátky do pokoje, jak potřebuju. A taky prostě nechce se mi vymýšlet způsob, jak to nějak upevnit pod to. Takže timelapse nebude, ale věřte mi, ono není moc o co stát, prostě stříháš, přiměřuješ, našíváš. Tak jo, gumička je přišitá, takže teď se podíváme, jak to vypadá z lícové strany. Ty švy mimochodem tady, jak je to odstřihnuté, to by mělo být zajištěné, protože právě při přišívání jsem si dávala na to pozor, abych ty dva kusy zároveň vždycky sešívala k sobě. Takže toto by mělo opravdu držet. Jo, teďka si prostě představte, kdybych se rozhodla ty prsty neostříhat. To by bylo peklo obracet. Velmi se mi na tom líbí, že díky tomu, že ty rukavice jsou volnější, tak se mi do nich vejdou prsteny, na které jsem tak trochu fixovaná a potřebuji je nosit skoro každý den, takže prsteny se vejdou, je to dobrý. Po vzoru tady téhle rukavice, tadyhle našiju tu přesku. Já jsem tady měla nechat mezeru, tak jako jsem tady nechávala mezeru a potom jsem tam našila přesku. A tady jsem na to zapomněla, protože nemám žádný sepsaný postup, který bych dodržovala. Takže jsem trošku blbec a už jsem to sešila tak pěkně a napevno, že ji tam prostě nějak na sílu přidělám. A když to dobře zastehuju, tak by to mělo být OK. Ale pokud někdo chcete dělat něco podobného, tak samozřejmě tady ta přeska má tenhle stejný jazyček a tenhle jsem prostě vstrčila dovnitř a potom jsem to teprve zašila. Takže to bude třeba vymyslet nějak jinak, ale bude to v poho. A potom ten pásek je třeba odměřit. On bude mít asi jinou délku než ten, protože tady na té botě, jak to mám, tak si nejsem jistá, jestli jsou všechny stejně dlouhé. Vypadá to, že asi jo, ale to je jedno. Prostě nemám vymyšlené konkrétní místo, kam to umístit. Prostě jsem si to přiměřovala k ruce a vyšlo mi, že abych to správně zapla kolem ruky, tak by to mělo být tady. Tak jsem ho pak prostě přišila tady podél toho. Takže to já udělám teď a potom ukážu své ruce v hotových rukavicích. Tak, tu jednu rukavici jsem šila trošičku v neděli, trošičku v pondělí a teď je úterý ráno a já mám tenhle pěkný pár rukavic. Já jsem to pak nakonec ještě zúžila tak, že jsem tady pod palcem vystřihla, našikmo odstřihla rožek, přičemž tady jsem to sešila rovnou a pak jsem zjistila, že to je trochu stuha nasadit, ale už se mi s tím nechce dělat. A nasadit to pořád já, vypadá to pěkně, takže jsem spoko, ale na druhé straně jsem to nakonec vyřešila tím, že jsem tam ještě šila kousek té gumky z čelovky. Takže takové bylo moje řešení, taková byla moje cesta při tomto sice pomalém, ale vlastně docela jednoduchém DIY, takže já mám pěkné rukavice a děkuju když tak za zhlédnutí.
A třeba budu schopna příště dát i opravdový návod na něco fakt užitečného a smysluplného.